Tomu jsem úplně nerozuměl, co to bylo za jazyk. Říkáš, že to všechno tak funguje, protože... Aha, tak teď už to budu rozumět. Všechno se tím odpaří z toho moře. To je kopec. Jak má být. Musíš dynamicky. Jako máta. Aha! Tam jak je to rozdrtý, tam jsem se válel já, takže nechápu připomínku o praseti. Tak já se říct, koukni na to krásné umělecké dílo. Mě zajímalo, který blb vymyslel tuhle tu cestu dolů. Já? Máš to na kontu? Tamhle? Tady Fíre, krycí jméno Slender. Slender. Největší pokémon masterů. No, tam se jich vejde. Dobrá střela, Anakonda. Jdi do ní těle, Matěji. Dobrý, Anakonda. Tak proč se slíkal? Proč je nahej? Soudruhu. Dobrý, cipí se. Mám to, v pohodě. Ne, v pohodě, my plotinu nepotřebujeme. Se vás dáme i ve třech. Dobrý, tlačíme je. Dobrý, Matěj. Obětavě. Gól, dobrý, 4-1. Ty jsi základní opora našeho mužstva, rozumíš tomu? Opravdu je teda brankářka. Jsem si to měl zpracovat líp. To bylo lajdácký. Prdele. Jsem chromajzl. Čemu se to ví? Chromajzl jsem. No, žádná keramika, jsem chromovaný hajzl. To není haky. Matěj, dej ho. Jo! 5-3. Ještě dáme 6. A... Byl? 6-3, dobrý. Ne, ty tam ojebává. Vypadá má na zádech beděry jak hadrovou kouli velkýho. Přetlačování s lokomotivou. Teď se mi hezky zmasil. Pozor! Tak končíme, jo? Má to. Nech to. Teď. To jsem trochu zjistil. Přestaň, má to dost. Teď nic nemám. Tak. Na tanku nestrpej na tu hlavu. 3. 4. Jako přestaň. A 3. Come da poca vichi ta va bene, si tu la parla mi è americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in cave di I love you. Papa l'americano. Hey, Jiško,
metrů. Neposlouchej Biffingu, Biffinka je škodič, to ví každej. Jo, jdeš dobře, dobře. Já tě taky škodí. To snad jako víš, kde seš, ne, Hanino? Jsi úplně blbě. Já jsem myslela, že... Hanino. No, takhle voní chleba, ale ten řízek tam byl. No, už jsem položila, nech to tam. A seš v řeči. Vaj, jdu. Stoj! Tak čumí, že nechá ho v lidi narazit, tak to je strom a na klobě. Máto. Na zahradě. Hele, Anna, tam už to vypůj. Tak jo. What the fuck? Co? Takhle děláš si prdě. Ty si děláš kozy. Tak z ruky. Přesně tak, pojď. Můžeš klidně rychleji. Hele, jestli ti cipísku vládě netahá za nos. Až zakašlu, tak můžeš položit tenisák. Pojď, pojď. Ale že nešvindlujete nikdo u téhle hry, ne. Ne. Kde jsem já? Ano, doleva. Nevím, kde je levo. To je ta, který držíš tenisák. Ne, ta druhá. Ta, ve který nedržíš tenisák. Tak. Ještě. Pojď ještě kousek. Super. Odkud pomal... jdeme tenisák? Tak, ještě kousek pro mě. Odkud jdeme, pořádně zvedněte kon tu nohu a potěš jeho kousek hrvně. Ano, přesně tam. Dobrý. A můžeš si sundat to. Chce přesně uprostřed. A nebyl to trošku vojeb náhodou? Jú. Má to. Ale bude to bolet. Asi trochu. Nevzal to jenom po verandě, že ne? Když to má být jenom po verandě, že ne? No tak to je úplně trafný, to by běželi dvakrát No, tak ať je... Až tady barel. Ještě, stačí. Má to jdi pryč! Má to jdi pryč, má to. Má to, jdi pryč. Má to. Do toho, dělej cipísku, makej. To byla porce. No fuj. Ernie tam blinkal. A Pezina taky. Nepoblej si vlasy.